268 závodníků, a to od těch nejmenších na odrážedlech až po seniory, se sešlo 1. májový den na první olomoucké koloběžkyádě, kterou spolu s Rádiem Hana uspořádalo Dobré místo pro život. A je to vlastně první ročník této akce. Je to pro všechny věkové kategorie, od malých dětí až po seniory, a jezdí se na koloběžkách, odrážedlech podle toho, jaká je kategorie, a jsou různé trasy adekvátní dané věkové kategorii. Celá akce je na podporu neslyšících. Při takové velké akci je potřeba mnoha dobrovolníků. Mezi těmi nejaktivnějšími byli i hokejisté olomoucké Mory, kteří se uplatnili nejen jako vodiči při všech rozjížďkách a finálových jízdách, ale byli také ozdobou při předávání cen a focení na stupních vítězů. Zdálo se nám to jako dobrá akce a přijde nám to jako příjemné zpestření i toho mimosportovního života. Navíc je to tady v Olomouci, kterou jakoby reprezentujeme i my svými výkony na ledě, takže nám to přijde jako sympatická akce. Navíc je to pro dobročinný účely a setkáme se tady i se spoustou našich fanoušků, kteří nás chodí podporovat celou sezónu. Cílem koloběžkyády nebyl jen zdravý pohyb a zábava, ale také pomoc Unii neslyšících. Na letní tábor pro děti z této organizace se nakonec podařilo vybrat přes 8 000 korun.